On to není nákaz, halo, fever nad spik. Tady za těmito prosklenými dveřmi tady začíná vlastně ten takzvaný fever klinik, což je covidový příjem, součást centrálního příjmu interní kliniky fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Tady vlastně je hranice té red zóny, odsud dál musíte mít ochranný oblek a chovat se odpovídajícím způsobem. Tamhle zastaví záchranka, pacienta přejedou tady trošku frontu a on potom přijde nám sem. Když je to člověk, který přijde jenom posvít z ulice, tak tamhle je recepce, na které provede triáž zkušená sestra a ta potom rozdělí podle příznaků pacienta buď do normálního centrálního příjmu, necovidového, anebo když má pacient covidové příznaky, jako je třeba dušnost, horečka, nebo třeba bolest na hrudi, ale u starších to mohou být i záležitosti, jako je průměr, nebo pocit na zvracení, nebo zvracení, tak je předán ten rám. Pak tady máme 5 vyšetřoven pro 5 pacientů. Kdyby byl přetlak, tak můžeme ještě využít tady čekárny, které fungují v rámci fever kliniky pro covidové pacienty. Tohle je jedna z těch 5 vyšetřoven, které máme tady na fever klinice. Vybavená lůžkem pro pacienta, monitoringem saturace se senzorem, co se dává na prst. Ten nám potom ukazuje, jak je na tom pacient s oxigenací. Máme tady kyslík, na který můžeme pacienta napojit, pro případ, že by neměl tu saturaci ideální. Základní, co pacientům uděláme, například jenom na interně, tak EKG. To se musí přivést, to nemáme na každé vyšetřovně. No a potom máme možnost pacientům nabrat buď laboratoř, anebo tady máme speciální přístroj. Tenhle přístroj nám umožňuje udělat okamžité vyšetření na koronavirus v řádu desítek minut. To znamená, nemusíme ten vzorek vzít a posílat ho do velké laboratoře, která tady je v nemocnici, ale můžeme si udělat vyhodnocení hned přímo tady, přímo na fever klinik. Nedělá to jenom koronavirus, dělá to takový panel vícero virů, takže i v případě, že by tomu člověku mohlo být něco podobného jako koronavirus, tak to jsme schopni taky zjistit. Bohužel je to dost drahý. Tohle je ještě jeden druh testů, co tady máme na koronavirus. Je to test na koronavirový antigen. Je to velice citlivé, ale v momentě, kdy to vyjde negativní, tak je ještě jisté, že ten koronavirus nemáte, ale když to vyjde pozitivní, tak si můžeme být jistí, že koronavirus máte. Udělá se normální výtěr, dá se to do takovéhle zkumavky a kápne se, vypadá to trošku jako těhotenský test. Tohle je ochranný oblek, ve kterým tady chodí všichni. Dvoje rukavice, modré svrchní, mám ještě jedny. Ochranný štít, pochopitelně nezbytný. Kromě té roušky mám pod tím ještě respirátor. To je prostě záležitost, ve které jste tady celou dobu. Tohle pochopitelně nemůžete jít na záchod, to bych musel ven z té zóny a potom se znovu oblékat.